Dobrý den, páni a dámové, já vás vítám u prvního videa ze Simtu. Máme tady linku 1 na Koprasy. Máme tady dvě pražské T3 s evidenčním číslem 8361 a dneska si projedeme tedy linku 1, jak jsem říkal, ze Střelné hory na Koprasy. Máme tady krásnou linečku, za 3,5 minutky máme odjezd, takže já vám to za chvíli střihnu. A vlastně já jsem na Simt narazil jakoby od jednoho tvůrce a začalo mě to hrozně bavit, takže jsem si koupil zlatou verzi Simtu. Ještě si zavřeme dveře od kabiny, tak. A já vám to střihnu a můžeme jít rovnou na jízdu. Výborně. Takže už tady máme odjezd. Se omlouvám, jestli to trošku stlumím teda. Protože mám hrozně nahlas. A jdeme si tady k nástupní zastávce. Otevřeme jim dveře. Střelná hora. Tak. Soupravička je krásná úplně. Jo. A co teda Simt je? Simt je simulátor MHD. Jsou tady vlastně různý dopravní podniky. Myslím, že je tady Plzeň, Ostrava a jako je tady toho fakt hrozně moc. A já zrovna jsem si tady vybral pražskou T3, protože jsem z Prahy a mám rád pražský tramvaje, takže tohle je vlastně asi jediná, myslím, bez módů, bez repaintů, což já pokusím se do příště stáhnout módy. Příští zastávka Sokolská. Samozřejmě budu rád, když se mi to povede, ale nezaručuju teda. Vím, že je tady kachna. Kachna pražská má repaint, ale jako nevím, jestli se mi podaří to stáhnout, ten repaint. Tady na předvěstí máme volno, takže můžeme jet. Trochu nestíhám brzdit. Sokolská. Je. Na topení bych zapomněl. Mám lehký zpoždění, ale to nevadí, to se stáhne snad. Příští zastávka Ostřelec. Zastávka neznačná. Takže. Čau kamaráde. Tady to můžeme nechat klidně ve výběhu, takhle ono se to nějak poradí. A tady máme zastávku u střelnice. Nikdo nechce vystupovat, jak tak vidím, doufám teda. Takže my tady zastavíme. Příští zastávka Stadion. U stadionu je moc pěkná zastávka. Tam probíhá vlastně akce DigiSimt, když probíhá. Já jsem si tu zlatou verzi koupil zrovna v moment, kdy končila vánoční linka a jsem neměl úplně chuť nic natáčet.
takže se omlouvám, nebylo video. Takže nikdo nám tam nejede, no jede, ale daleko, on zabrzdí určitě. Jako já vím, že bych neměl jezdit takhle přes tu záchranu, ale jako ne. A jo, zabrzdil. Zablokujeme si vyhybku tamhle. Zastávka nad řekou. Stojí tam červeňásek. Stojí, my tady jedeme stejně doprava, takže to je jedno, takže ten blinker můžem. Tady je sice 20 do toho kopce, ale já to tady nahulím trošku víc, protože přece jenom je to kopec, že? Takže no to bude brzdit hodně. Tady bude stejně 30 za chvíli. Jo, tady už je 30. Takže to vezmeme tak na těch 30. Nebo víc, to je rovinka, to je to v pohodě snad. Tady je cesta. Jsem ani neviděl. Takže. Nad řekou. Mám pár lidí nastoupí. Tady je stahovačka, nebo bejvala, aspoň co já vím. Příští zastávka třída kosmonaut. Zastávka na znamení. A teď to rozhulíme, tady můžeme. Kolik máme? Aha. Tady většinou nikdo nevystupuje ani nenastupuje, takže jako je celkem jedno. Pak linka, co se mně líbí asi nejvíc, tak je linka 5. K jednom, druhý, dobrý. Ježiš. No, dobře, tady jsem to vzal rychlejší, než bych měl. No. Příští zastávka Lubačovka. I to asi můžeme nechat klidně ve výběhu. A další kolega. Tady máme na předvěsti stůj, takže nezastavíme, samozřejmě nebudeme hovada. Protože pravděpodobně pojede 5. No, bychom si... Jo, jede. Bratislavský 30T, pokud se nemýlím. Tak, ty tam to hodí volňáska, že? A ještě nám jede do toho vlákna to. Tak. Můžeme jet. Pojedeš, nepojedeš. Pojedeš. To je reálná situace tohle. Člověk ti prostě, ten tramvaj ti prostě ujede před ksichtem. Hubáčovka. Je úplně standardní ten scénář. Co ten tam? Pokněč, jak co, jo. A teď zmizel, to je hrozný. Ach jo. To byl asi nějaký lehký bug, bych řekl. Příští zastávka
Novozámecká. On nám přehodí vyhybku vlastně, takže já se nebudu moc za něj tlačit. On tam teď bude zajíždět dlouho. I doleva. A ne, on už tam je. Dobrý. Si to přehodíme. A i to tam. Tady je konečná vlastně tramvaje 5. S číslem 5. Tady je Novozámecká, to je asi nejsložitější tramvajová křižovatka, co je. Tady se můžeme zablokovat vyhybku. Aha, výborně. Naše mi ten semafor někdy přišel vstříc trochu, protože normálně mě vždycky naštve. A my máme stejně zpoždění trochu, takže to je vlastně dobře. Další kolegy, dobrý den. Zavřeme dveře, tady máme 2 minuty na Radeckého náměstí, takže to není problém. Příští zastávka Radeckého náměstí. A, výborně. To, že to tady probliklo, to je tím, že je 6 hodin. Výborně, to je jako ten semafor, tady je úplně postýšený. Výborně, děkuji. Jsem kvůli tobě musel zastavit a zase se rozjet. Ach jo, fakt. Je, to jsem rozjel trochu víc, než bych chtěl. Radeckého náměstí. Ten nejede, tak mu dáme výstrahu, on si trošku popěhne. Dobrý, můžeme jet, oni mají teď zelenou auto tamhle na kruháku, takže moc se nebudu uspěchávat. Příští zastávka Křižíkovy sady. Zabrzdíme, jim tam padne červená, mě to akorát, tak vyjde, no jo. Výborně. Jako já vím, že ten ukazatel toho jízdního řádu mám tady nahoře takhle, ale jako proč se nekoukat tady na ten tablet, že? Když můžu. Jinak omlouvám se, pokud s ním tak jako divně, protože mám rýmu a pokud budu smrkat v tomhle videu nebo jako tak já nevím, výstrahu, co popoběhne? Ano, popoběhne. Nebo pokud bude tak jako posmrkávat, tak se omlouvám, ale prostě mám rýmu a... Příští zastávka náměstí Osvobození. A je taky zapeklitá křižovatka tam. Tam se vlastně připojuje linka 2 a což je vlastně takový metro simtovský. A je to tady takový složitější, no, s tím časováním, protože tady, já teď, když přijedu, tak mě tady padne volno. Vždycky se mi to tak děje. Náměstí Osvobození. No, přesně. A teďka mám volno. Čilka máme, mimochodem. Tady jsou křížení 2, takže 1, 2, 3, Příští zastávka 4. Milovarská. Dobrý, už můžu. To, co jsem teď počítal, tady je taková kontrolka, tady. To je, tak když zhasne, tak projedu přes úsekový dělič nebo křížení s trolejbusem a to nesmíte projet pod výkonem vlastně, no. Jinak dostanete pokutu. A teď to vždycky, a my protože máme 2 pantografy, tak to musí bliknout 4krát, protože tam byly 2 křížení. Dává smysl.
Máme zastávku Bělovarská. Jinak tato hra tak má i jakoby verzi zadarmo, je normálně ke stažení na prohlížeči a je úplně super. I v té free verzi. A vyjde nám to vstříct. Dobrý. To mě překvapil, tady ten semafor. Dokáže docela potrápit. Příští zastávka Brigádnická. Tohle je vlastně úsekový dělič a ten, kdybych projel pod výkonem, tak, nebo s plynem, tak by mě to dalo pokutu. Byla linka 4 a linka 2. Nevím, Brigádnická. Máme teda trochu předstih, ale on se tady hodí, protože pak tady bude zastávka Karolín světlé a to bude velmi nemilé. Tam, protože tam, aby ten semafor jel tak, jak chcete, tak jako si tam musíte chvíli počkat. Co ty? Pustíš mě? Pustíš mě. Sice trošku později, než bys měl, ale tak to nevadí. A tady se bojím, že budu stát na sečáku, že jo. A je. No dobrý, jsem ho projel oboma dvouma pantografama. To je dobrý. To je super náhodou. Zablokujeme si vyhybku. Muzeum. Tady vlastně na těchto čočkách tak je vždycky jakoby volno, takže tady se jako nejí úplně čeho bát. Leda, když bych tady přehodil si vyhybku tady doleva, tak by mi to mohlo hodit doleva, ale je výborně, další taková pražská. A kam ty jedeš? Ty jedeš doleva, tak to jsi mi moc nepomohl. Chlape. Já totiž potřebuji tady doprava. On tady stejně bude stát, je tam někdo. No tak počkáme, až tam někdo. On tam někdo dojede, výborně. Co vy? Jste si zalezli pěkně. Se trošku poposuneme. Příští zastávka. Přehodíme se z vyhybku. A teď teoreticky, pokud mě to pustí, tak budu fakt naštvaný. Jo, pustí, no tak. Já jsem rád, že mě to pustilo, ale mohlo mě to pustit trochu později, protože já mám minutu předstih. Takže 1, 2. Já vím, že tady byla 20, ale to je takový jako, no. Ta 20 je celkem zbytečná, aby tady byla, výborně, máme na předvěsti volno, takže doufám. Vypadal normálně, že tam vzjede. Výborně, někdo nám tady vystupuje, ale nikdo nenastupuje. Evropská. Vystupujeme, tak zavíráme na skle. A tady tak nastává takový moc pěkný úsek, kde to je vlastně branická nebo modřanská rychlostní dráha. A
Tohle je vlastně 1:1, myslím, branická rychlostní trať tramvajová. A i tady ty zastávky, co tam jsou pak, tak ty jsou taky podobné. Takže to je super, že to tady takhle přenesli celou část vlastně. Tady máme další sečák. 1, 2. A tady máme vlastně zastávku, která je, myslím, taky hodně podobná, nebo stejná s nějakou taky modřanskou nebo branickou tou modřanskou zastávkou vlastně, protože tam je takovýhle typ těch zastávek. To vím. Koprasy, Nebo někde v Praze nákladní určitě jsou, ale jako ústav. nejsem si jistý, jestli zrovna v Praze. Ale určitě se to dozvíte v dalším videu, protože já nechci úplně spoilovat. Možná uvidíte, možná neuvidíte. Já jsem se ještě nerozhodl, jestli to udělám Zastávka a hledám se na to čas, takže uvidíme. Tady tato zastávka, tak určitě je v Praze někde. To vím určitě. Hejrovského. Tady fakt jako nevím, kde tady tyhle čočky, ty čočky mají stůj, podle mě tady není nikdy. Na 40 do tunelu. Příští zastávka Lidická. To je za tunelem je 50. Lidická. A příští zastávka tak už je konečná. A máme teda brutální předstih, ale to asi vůbec nevadí, bych řekl. Konečná zastávka. Tak a tady tadyhle křižovatka. Výborně. To je taky faktor sám o sobě. Tady mají zelenou chodci občas a červenou tramvaje, nebo červenou stůj. Tak. Koprasy. Takže. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Máme si to takhle letím. Ale já se tady nafotím jenom miniaturu pak. Což vlastně není nic moc zajímavého, takže si tady najedeme do Točny. A já vás asi zbavím dělání miniatury, protože no jako uvidíme, jak se to vyvede. A hlavně to není nic moc jako zajímavého, takže
tady najedeme na odstavnou kolej, to tak viděl, protože asi není úplně potřeba, aby není potřeba, aby jsme blokovali hlavní kolej. A ještě mě tak napadá, že není taky úplně dobrý nápad, aby tam bylo na Střelnou horu. Tím pádem si tam dáme tohle. Za 43 minut, to je fakt bomba teda. Takže já myslím, že tohle bude asi už konec dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, zanechte určitě odběr se zvonečkem a dejte like, protože to je super věc. A já se s váma loučím asi u nějakého, asi u nějakého dalšího videa a čus.